české zprávy. Vysvědčení. V pondělí 31.1. dostanou ve školách žáci a studenti pololetní vysvědčení, na kterém budou mít známky z různých předmětů. Přestože někteří pedagogové doporučují slovní hodnocení, v českých základních a středních školách se většinou používá číselné hodnocení 1 až 5. 1 je nejlepší a 5 nejhorší. Tato čísla se označují jako 1, 2, 3, 4 a 5. 31. ledna tak můžete slyšet, jak nějaký školák nebo školačka hlásí třeba: mám na vysvědčení samé jedničky, nebo já mám 3 2 a 1 3. Takže ať už je vysvědčení dobré nebo špatné, přejeme všem dětem hezké týdenní jarní prázdniny.